Natylo, ahoj. Ahoj, to je Natylo Omega. Natylo, ahoj. Ahoj, ahoj. Já jsem tvůj fanoušek. Ahoj. Mám zdržený bradavce. Omega, to je Franta, doktor. Omega. Omega Franta. Omega. A tady Omega Citron. Ale tady nemám to Omega, hruška. Omega, aha. Omega, Marek. Marek s kamerou. Omega. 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 A zdar hrušky. Máme ho tady, tenhle si chtěl popis, koukejte na něj. Ahoj. Co tady si jako mi... Je, počka, pardon, tady. Počkej. Tady je jaká mi zbytě. To je Paty, řekni ahoj Paty. Ahoj, ahoj Paty. Odběr, řekni ahoj Paty, ahoj Paty. Dejte jí odběr, je to Paty. Jo, dejte jí odběr. Tak jo, já vám do popisku kanál. Bož to ale tohle je nejhezčí mi zbytě. Ten to vyhraje. Možná nejvousatější, ale to jsem. Marku, co nám k tomu řekneš, že to koncert to je? Já se mi splnil sen, prostě, úplně skvělý. John Slovy, OMG, to je on. On je taky v soutěži, on je konkurent, nesnáším. Zítra proti sobě jsme. Fight, round one. Kámo, natočím to, jak budu proti němu. A on to první. Už teďka jsem lepší než on. Pejskové se koušou, a žádnej není zlej. Det er et stykke med parreie. Øke, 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 øke. Det samme der vi løkker. Ja, kamo, šoktare. A to je... And his name is John Slovy. Bez telefonu. Ale co to bylo? Spal iPhone, nebo co to spalo? Říkámo. Čekaj, podrž to. A chodit po rukou. And his name is John Slovy. What's up, bitch? Volo prdel, hele, Natylie na prdel. Co je, ona to slyšela? To tady je, jako na Plánskej. Franta si myslí, že má na špičkový hotel. A ono prd, oni ho vyhodějí za 3, 2, ne? Vlez dovnitř, vlez dovnitř. On je kráva, no. Vidím krávu. Vidíte, ten hotel je krásný, ne? A tady je krásný vlajka. Hruško, natoč krávu. Kde je kráva? Tamhle kráva. Bú, maso, jdem ho sníst? Jdem ji sníst? Bú, bú. Což ale kráva, vole. Kde jsi ale kráva, vole? Což ale bú, ty kráva. Jo, no. Jsi vtipný? No, co je vtipný, Marko, řekni nám k tomu. Že Franta v tom obleku vůbec nebude jako jim nápadný, že jde do toho hotelu. Někam na pokoj. Úplně se půjde jako úplně. Já jsem tady běžný šmen a tady... Jo, no, s kravatou kolem hlavy hlavně, to je nejvíc nápadný totiž. Já tady jdu těžký drogy. Jo no. Co hrušku, dáš to na YouTube? Jo no. Mám placky, chcete placku? Já vám dám placku lidi, chcete placku? Napište mi, dostanete placku. Tak to jsou finalisti, konkurence bude mlátit. A tady kvopilej John Slovy zase. Zase jako vždycky. To je John Slovy. Zdár. To je nějaký Mario. Hele, já co řekl, tak až napuští moje video, ukážu. Je to právě v prdeli. Double vlog. Jo, zdár. Ahoj, jsem Ren. Tohle je poznámka na... Johnny Malek, alo. Záznam, musíte by vidět mrtvej bazén bez masky. Mrtvej bazén bez masky, všichni věděli, že to takhle vypadá Deadpool, pozor. A má dlouhý vlasy. Zkuska končí. Ne, paparazzi, já jsem paparazzi. Musíte... Řekni tam k tomu něco, co se to myslíte? Ne. OK, to chce točit, jo? Holka, ne? Tam, tak na to poletí. Pojď mi dožít dacku. Přejď na Andy. To je docela za dlouho.
Jako, hej, ty jste stejně vysocí, super, on ti dává šanci, to dáš. Jedna nebo kolik, já to nepočítám. Tak to ne, 2-1. Točí, jo, když se to otočí, tak to tak není. Ahoj, ahoj. Ne, tam nebojš mi blok. Já jsem mi blok. Tady tohle sneš mi, to je tam na takhle anotaci nějakou. To je moje kamera. Stary za mě, paní, já jsem Hruška, tam slyšel, jo, to už je uvedený video, tak jo. A já tady sedím, sám, osamělý, jsem tyčku 3. Není osamocen! Ticho. Já jsem tady, já tam je týna. Tady je krásná slečna, řekni něco. Ahoj. Tady je ošklivá slečna. Tady jsem jeden. Tady je krásný chlapec, teda, který prochlastal 100 000. No. Kvůli němu, kvůli tomu línýmu kreténovi, se známil mě s jednou děvkou. S kým jsem ho seznámil? Jsi tam děvko? Odpověz. Oni sledují. Vidíte to? Jsou šílení fanoušci. Jsou to šílení fanoušci, já sedu se mi do videa. Pomoc, šílení fanoušci, oni mě sledují, zachraňte mě. Hruška, omlouvám Hruška. Ne, pane bože. Vandalismus. O tom nic nevím teda, takovýhle lidi, to jaký Hruška, co to je. Já nevím, kolik má baterky. Já to mám zoomnutý. On a vzorný člověk? Ano. On není člověk. Jo no. Natoč vzorný. Tak jo no. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo. Byl to sestřík z mýho 4Fans. Tady vidíme Fixera, Zora a slečnu za ním, která už nevím, jak se jmenuje, to je jedno, se zapomíná tyhle věci. Sice to majitelka kamery, ale... Škazí vás! Doufám, že se vám video strašně moc líbilo. Dejte mi odběr, like nebo něco takového. Můžete video sdílet, byl bych moc rád a mějte se krásně. Čus. Shut up.